vás na dnešním představení. Nejdříve bych vám rád představil vědecký tým, který povede náš tradiční seminář, tentokrát na téma Zimmermann kriminalista. Tak jsou to z vašeho pohledu, začneme třeba zleva, doktor Bořivoj Penc. Inženýr Václav Kotek. Jeho syn, bakalář Vojtěch Kotek. A konečně magister Petr Heidinger. V této omlazené sestavě vám po přestávce zahrajeme Zimmermannovu detektivku Vražda v salonním kupé. Ale teď k vlastnímu tématu našeho semináře. Začnu takhle. Rakouský profesor Erich Fiedler z Vídně, pozor, je to středoškolský profesor, nikoli vysokoškolský, tedy učitel Fiedler, ve své nedávno vyšlé knize, no tak spíše to budou šmura, než prostě takový sešit. No. Ve svém letáku, nazvaném Zimmermann Dilettant oder Fachmann, Fiedler tvrdí na straně 428, že v oboru kriminalistiky nemá Zimmermann v naší době již co říci. No, rádi bychom svému vídeňskému kolegovi středoškolskému připomněli, že něco podobného tvrdil svého času i o Zimmermannově činnosti dramatické. A přece se dnes ve světě hraje už 15 mistrových her. A to právě v našem divadle. Do kriminální oblasti se mistr dostal oklíkou. A jak je pro něho charakteristické, spíš proti své vůli. Na konci 19. století zabýval se Zimmermann problémem vylehčování továrních mechanismů, které se tehdy vyráběly převážně z těžkého lubového dřeva. A tady mu pomohla náhoda. Během svého přednáškového turné po Austrálii objevil Zimmermann, a myslím, že to bylo na Melbournesku, na Sydnisku, to je jedno, prostě v Austrálii objevil živočicha, jehož udivující vytrvalost dokázala při aplikaci na dřevo pravé divy. Byl to červotoč. Tehdy, pozor, tehdy v Evropě ještě docela neznám. Zimmermann okamžitě sjednal s australskou vládou výměnný kontrakt. Australané se zavázali, že dodají k nám do Rakouska půl druhého tisíce šlechtěných kusů tohoto broučka, a to výměnou za našeho králíka. Ten, jak víme, se pak v Austrálii velice dobře uchytil. Novou technologií dosáhl Zimmermann skvělých výsledků. Tak například, jeho červotočem vylehčený buchar Pírko byl o celou třetinu lehčí než tedy světově uznávaný německý buchar Wagnerů, a přitom zastal naprosto stejnou práci, pochopitelně v trojnásobném čase. Nenápadný pomocníček člověka, červotoč, se rychle rozšířil, když totiž naši lidé viděli, jak si tento brouk, pracující vlastně jen za stravu, jak si na pracovišti obratně počíná, mnozí se ho snažili napodobovat, a o takových se pak lidově říkalo, že žerou práci. Epizoda s červotočem zdálivě s kriminalistickou oblastí nesouvisí. Ani Zimmermann dlouho žádnou spojitost neviděl. Ovšem, 23. listopadu 1889 zřítil se náhle do spěněných vod Dunaje trámový železniční most u města Linec. Firma Rieghoff, závod 02, sekce dřevo, která Zimmermannovi vylehčení mostní konstrukce zadala, mistra žaluje. Zimmermann se u soudu hájí tím, že nebyl dodržen technologický postup a hned označuje pravého viníka neštěstí stavby vedoucího Herziga, který opomněl vylehčovací práce čas zastali.
bezpečnostních předpisů byl hercík povinen za 65 dnů po nasazení černotoče do práce přisunout k mostu takzvaná návnadná prkna. Tesaři tomu říkali šmekrchošně. Do těch se červotoč zpravidla během 48 hodin schromáždil a mohl být přenesen na jiné pracoviště. Zkostnatělí rakouští soudci však Cimrmanovy vývody nechápou. K dovršení neštěstí ještě po celé zemi proskakují poplašné zprávy, že na mnoha jiných dřevěných stavbách dochází také k mohutným vylehčovacím pracím, aniž byly objednány. No, a tím byl třeba velmi posud s pečetěm. Krutá rakouská justice ho odsoudila na celé 2 měsíce k pobytu za těžkými vraty vězeňské pevnosti Salzburg. A právě tam, přátelé, v Salzburgu, začíná ona smělá křivka Cimrmanovi nejprve tedy kriminální, ale později kriminalistické kariéry. Ale to už s vámi bude sledovat další přednášející, a to kolega bakalář Vojtěch Kotek. Po svém pobytu ve vězení zůstal Cimrman kriminalistické oblasti věrný. I hned po propuštění nastoupil na Vídeňské čtyřce jako asistent fotografické laboratoře v oddělení Vývojka. V té době však došlo k události, která dala jeho služebnímu postupu nečekaný spád. V roce 1913 byla Vídeň vzrušena odvážnou loupeží. K 50. následníka trůnu Františka Ferdinanda d'Este chtěla Vídeňská obchodní komora věnovat arcivévodovi zlatý přívěsek k hodinkám v ceně 6000 zlatých. Z dnešního hlediska se zdá možná neuvážené investovat tolik peněz do člověka, kterému tehdy v roce 1913 zbýval pouhý rok života. Ale nezapomínejme, že tehdy o chystané návštěvě ještě nikdo nevěděl. Přívěsek zhotovil zlatický závod Straka a syn. A ten dostal také povolení po dobu jednoho týdne skvost vystavovat ve výkladní skříni. Přestože během dne výklad cežila sehraná dvojice policistů Ječín Cígler, krádež se podařila. A to v pravé poledne. Celá akce začala srážkou 2 fiakrů, bez pochyby inscenovanou. Dvojice tajných Ječín Cígler neměla zájem na skurmážích před sceženým objektem a koordinovaně rozháněla zvědavce tím, že Cígler volal rozejděte se a Ječní nezhlukujte se. K tomu se přidali Klaus a Bernard, 2 mohutné zvony z chrámu svatého Štěpána, a v tomto hluku zcela zanikl skřípot diamantu, jímž pachatel s obdivu hodnou zručností vykrojil otvor ve skle výkladu. S přívěskem pak rychle zmizel. Laborant Jára Cimrman se o případ zprvu nezajímal. Jeho protihabsburskému cítění husarský kousek zloděje přívěsku v jistém smyslu imponoval. Ale jen do chvíle, než arcivévoda zatelegrafoval z konopiště, že chtěl přívěsek darovat na dobročinné účely. Když vyšla v tisku výzva, aby pachatel zaslal svůj luk na adresu dětské útulny svaté Barbory, starající se o sirotky po dělostřelcích, Cimrman vyčkával. Teprve když poznal, že se výzva minula účinkem, i hned se do případu vložil. Sledujme jeho postup ve srovnání s postupem rakouského bezpečnostního aparátu. Zatímco revmatická mašinérie spuchřelého mocnářství ztrácela čas obvyklým vyhledáváním podezřelých osob v kartotékách, Cimrman začal odjinud. Jeho výchozí úvaha je prostá. Koho podchycují policejní kartotéky? Zločince, kteří již byli dopadeni. Jsou však tito delikventi skutečnými esy ve své branži? Co je to za eso, říká Cimrman,
když se nechá chytit. V kartotékách jsou kriminální živly podzadné, druhá, třetí sorta. Prvotřídní kapacity oboru žádná policejní kartotéka nemá. A přece jsou jejich jména někde obsažena a dokonce archivována. Ptáte se kde? V třídních knihách. Už ve školních kamnách se pozná, píše Cimrman, kdo roste pro šibenici. A tak v době, kdy armáda policejních agentů pošetile ohmatává lepeční kosti 230 vídeňských koní a hledá boule, aby zjistila, které dva fiakry se to srazily před Zlatnickým krámem, osamocený amatér Cimrman listuje zažloutlými stránkami třídních knih. Protože pachatelova ruka nevykrojila ve skle jakýkoliv otvor, ale pravidelnou čtvercovou tabulku, jakou byla zřejmě zvyklá denně vykrajovat, zajímal se Cimrman jen o sklenáře. Na koncesním úřadě si vypsal jejich jména a pak se podíval do třídních knih, jak se sklenáři chovali ve škole. Po 14 dnech se mu vyloupli dva podezření. Josef Zeithaml a Josef Rolný. Pohleďme nejprve na rejstřík Josefa Rolného. Přečtu vám zápisy ze třetí třídy. Říjen. Soustavně zapomíná mazací hubku. Prosinec. Při hodině počtu si kreslí čtverečky. A ještě to drze přiznává. Únor. Úmyslně vlákal do třídy opilého bobeláře. Duben. Škrtil Wiednera. Květen škrtil červenku. Čtvrtá třída. Září. Vysmívá se příkladům s dvojcifernými sčítanci. Listopad. Kousl učitele do ruky, když jsem jej káral. Prosinec. Rozbil okno, v závorce skleněné, a ještě to drze přiznává. Leden. Zamkl dveře třídy tak, že nešli odemknout. Únor. Odemkl dveře třídy tak, že nešli zamknout. A jako vždycky v květnu škrtil červenku. A teď, co říká třídní kniha o Josefu Zeithamlovi. Opět zápisy ze třetí třídy. Září. Je zárumčivý. Říjen. Je zárumčivý. Únor. Přinesl do třídy benzín. Březen. Je zárumčivý. Duben. Přinesl do školy sirky. Květen. Navádí Puncovou, aby zítra nechodila do školy. Další stránky třídní knihy jsou bohužel ohořelé. Každému je snad zřejmé, že z takových chlapců jen těžko mohli vyrůst dobří sklenáři. A tak zatímco na policejním komisařství již čtvrtý den vyslýchají kostelníka Kreuzmana z chrámu svatého Štěpána, kladouc mu do omrzení nesmyslnou otázku, proč osudného dne zvonil tak hlasitě, Cimrman kráčí Mozartovou ulicí do čísla 7, aby usvědčil Zeithamla. Nachází tam však jen jeho ženu, od níž se dozvídá, že Zeithaml, pracující naposledy jako sklenář na stavbě Pražského národního divadla, je od roku 1881, kdy divadlo vyhořelo nezvěstný. Na poslední pohlednici napsal své ženě slova, kterým nerozuměla. Ten můj prokletý koníček. Ale však oni si Češi, jak je znám, brzy nastřádají na nové. Jakmile tedy objevil, že svědomí Zeithamlovo tíží hřích jiný, šel už Cimrman najisto, za Josefem Rolným. Po několika dobře volených otázkách Rolný zjistil,
že nemá cenu zabírat a trze se přiznal. Vídeňský policejní prezident podal tenkrát Zimmermanovi ruku se slovy nebylo to špatné. A to tehdy, přátelé, v kriminalistických kruzích už něco znamenalo. S okamžitou platností pak povýšil Zimmermana bez ohledu na jeho služební léta z oddělení vývojka do oddělení ustalovač. Tím ovšem není Zimmermanova činnost na vídeňské čtyřce zdaleka vyčerpána. Magistr Petr Reidinger si teď všimne některých jeho osobitých vyšetřovacích metod. Ve své kriminalistické praxi využíval Zimmermann bohatě té skutečnosti, že byl sám mnohokrát vyšetřován. Dokonalá znalost psychologie vyšetřovance mu umožnila vyvinout zcela nové postupy. Mám na mysli například takzvanou metodu velkého kabátu. Zimmermann je sám ve své knize Poupata pro policejní dorost popisuje takto. Mám v kanceláři na vyšáku kabát, který si u mne při turné Evropou zapomněl obr Lindström z Malbe, vysoký 280 cm. Vyšetřovaný se samozřejmě domnívá, že je můj. Potřebuji-li vyšetřovanému dát na jeho svou převahu, otevřu okno a řeknu, je zde zima, vezměte si můj kabát. Obviněný si ho oblékne a záhy zjistí, že si šlape na rukávy a že mu šosy padají po zemi. V té chvíli mu řeknu, vidíte, jak jste proti mě maličký? K stejně učiní patřila i metoda gumových hadiček. Zimmermann ji nasazoval ve chvíli, kdy cítil, že vyšetřovaný je zdravý pro úplné přiznání. Postup byl následující. Zimmermann sepsal vyšetřovanému přiznání podle své vlastní představy. Dal mu je přečíst a zatímco byl obviněný plně zabrán do četby, Zimmermann mu nepozorovaně zastrčil do bok gumové hadičky a otevřel přívod vody. Delikvent měl tedy před očima podrobný popis vlastních činů, a přitom se nemohl zbavit pocitu, že mu teče doba. S největším vývojem ve výslechové technice je Zimmermannova metoda zhudebněného přiznání. Je to vůbec první a na dlouhá léta i poslední pokus zapojit můdu do služeb policie. O této metodě máme poměrně českou zprávu zápisek Zimmermannova oblíbeného žáka, policejního praktikanta Jindřicha Hlaváčka, kterému Zimmermann postavil nesmrtelný pomník ve hře Vražda v Solním kupé. Dovolte mi, abych teď ocitoval z Hlaváčkova deníčku. Po dvou hodinách bez výsledné námahy usedá pan inspektor Zimmermann ke klavíru a jakoby už neměl zájem o další výslech, začíná preludovat. Vilda Bílek skupně se usmívá. Ale jak se pan inspektor hlouběji a hlouběji noží do podmanivého světa tónů, jaká to proměna? Spupnost z Vildovy tváře mizí, jeho zločinecké rysy měknou a v tom okamžiku sklapne pan inspektor výko nástroje a promluví k vyslíchanému. Poslyšte Bílku, zde je papír a tuška. Sedněte a všechno dle pravdy se pište. Rozhodl jsem se, že vaše přiznání s hudebním. Na tato slova Vilda Bílek, bratrovrak, otcovrak, strýcovrak a tetovrak, vyskakuje ze židle a líbá panu inspektorovi ruku. A tak se nám v tomto období zachovala celá řada děl ve světové hudební literatuře zcela výjimečných. Mám před sebou dvě ukázky. První je Andante con Brio s názvem Přiznání Josefa Kamarita. Přečtu vám nejprve text, abyste mohli sami posoudit, jak geniálně hudebně ho Zimmermann zpracoval. Přiznání Josefa Kamarita. Přiznávám, že jsem praštil zlatkem tu paní, jak jste se na ní ptal. Nevím, jak se jmenovala. Měla v kabelce obnos. Přiznávám, že jsem praštil zlatkem toho tročkáře, jak jste se na něj ptal. Obnos měl ve slámě na kozlíku. Přiznávám, že jsem praštil zlatkem listonoše. Bez obnosu. Přiznávám, že jsem praštil Ulrika Josefa Klanském. On ale s obnosem utekl, jelikož přišel k sobě. Hostinský odšneka se mi vysmetl a praštil se u můj placek sám. Kdy
kdyby to mohl být Volčík, pane inspektore, poslal bych ho Švagrovi. Já bych teď prosil kolegu Kotka mladšího, aby se ujal zpěvního partu. Přiznávám, že jsem praštil klackem tu paní, jak jste se na ní ptal, nevím, jak se jmenovala, měla v kabelce obnos. Přiznávám, že jsem praštil klackem toho drožkáře, jak jste se na ní ptal, jak jste se na ní ptal. Obnos měl ve slámě na kozlíku, obnos měl ve slámě. Přiznávám, že jsem praštil klackem listonoše bez obnosu. Přiznávám, že jsem praštil Ulrika Josefa klackem, on ale s obnosem utekl, jelikož přišel sobě. Hostinský od Šneka se mi vysmekl a praštil se o můj klacek sám. Kdyby to mohl být Válčík, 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 pane inspektore Válčík, poslal bych ho Švábrovi. Šílený o to. Ten napsal do přiznání jen tři slova. Textem. Zimmermann naložil s tímto jednoduchým textem velice zajímavě. Když jsme však zprvu začali studovat, zjistili jsme, že je komponována pro vězeňský sbor kastrátů, a tak jsme ho za studování historie pro nepřekonatelné technické potíže pustili. Vážení přátelé, teď bych se rád zastavil u události, která semrala vlastně konec Cimrmanovy činnosti v policejních službách. Šlo o odvážný kousek případu kasaře z Matlíka. Cimrman se rozhodl, že počká na pachatele přímo v trezoru Živnobanky v Praze na Příkopech. Vybaven kyslíkovým dýchacím přístrojem a svým oblíbeným švarcvaldským revolverem ráže 13,4 mm, promiňte, 13,2 mm, očekával doupání. Ukázalo se však, že avízo bylo mylné. Den a hodina doupání sice souhlasili, ale místo Jirky z Matlíka, který otevíral zámky trezorů dámskými sponkami, dostal se ke kase Oldřich Kouba, kterému v podsvětí přezdívali Olda Dynamit. Po propuštění z nemocnice odchází tedy Superman z aktivní služby. Se světem zločinu a zákona se však neloučí. Odevzdává jen svůj služební revolver, aby ho vyměnil za pero spisovatele. Děkuji vám za pozornost a prosím kolegu Kotka staršího. Vážení přátelé, všimněme si alespoň krátce Cimrmanových pokusů uplatnit detektivní žánr poezii a dramatu. Objevili jsme celý dokument tohoto hledačství. Fragment Cimrmanovy balady Maradí. Je komponována pro recitační sbor chovanců státní věznice v Salzburku. Dovolíme si vám báseň přednést původním Cimrmanově rozložení pro hlasy. Cimrman Maralík.
Slečna tichá za přepážkou, bankovky si počítá. Náhle drobný mužík s taškou v záložně se ocitá. Nenápadný, v overalu, v očích ale rysí svit. Krokem šelmy měří halu, může to jen lupič být. Ruce vzhůru sice střelím, jde to jako na drátkách. Již má v tašce lup svůj celý a již mizí ve vrátkách. Hleďte k drátku detektiva. Na místě je co by dub. Moudrou hlavou moudře kývá. Je to starý, ostřílený, policejní Sokolévka. Žádné strachy, slečno tichá, však my si ho najdeme. Žádné strachy, slečno tichá, my mu tipec zatneme. Dva tři hvězdy na výštalku, je zde venka trouhrala. Podívejme na čmuchalku, pak stopy již nasává. Dopadla už jinší ptáčky, vlastní řadu diplomů. Však co to? Hned u zatážky čichá vedra ke stromu. Čili za ním. Velí trachta, ale zvíře nevnímá. Kolem stromu v blátě čvachtá, povelů si nevnímá. Sekeru a pilu, chlapci, nestůjte tu nečině. Lupič zřejmě přichystal si úkryt stromu dutině. Zelou dobu tělo spore. Náhle slyšet volání. Dostal jsem. Náhle slyšet volání. Dostal jste mě, inspektore. Sedím přímo nad vámi. Na věd by byl lišák jeden. No ten si to odpiká. S úmyslem a psem svým bedem. Již ho krachta. Již ho krachta zavítá. Lečna tichá štěstím zkvétá, vesel skáče chytrý psík. Lubiš dostal 4 léta. Jmenoval se Maralík. Přechodem k větším literárním útvarům detektivního žánru je roztomilý sborníček miniaturních povídek, které Silván napsal v době, kdy zastával na Štilberku funkci dozorce pro osvětu a náboženství. Jeho úkolem bylo připravovat vězně na návrat do civilního života. Zimmermann zde vycházel z dnes už jistě překonaných překonané zásady, že zločinec zůstane zločince. Soudil proto, že nemá smysl zločince napravovat, ale spíš ho, pokud jde o jeho profesi, pokazit. Výchovným cílem jeho povídek tedy bylo to, aby se budoucí recidivisté nechali snadno chytit. Pochopíte to z povídek samých. Přečtu vám věk. Chytrý Lojza, Alois Dudrhans, lupič konotů, vyhledl si pěkný konotnický krám. Půjdu na to chytře, řekl si, a dobře se na trestný čin připraví. Zašel na policejní komisařství, slušně pozdravil a strážní straž se zeptal, kdy nebude před vyhlednutým konotnictvím žádná patrola. Na strážnici Lojzovi dobře poradili a ještě ho půl cesty vyprovodili. A tak si chytí Lojza dobře na kraji. Druhá dobrý zvyk kasaře pouštá. Kasařství je nevděčné řemeslo, každého brzy chytnou. Jen kasař bouře vždycky unikne. Má totiž dobrý zvyk, který mu přináší štěstí. Po každé káče si dýchne na prsty a přitiskne je na nějaké lesklé místo pokladu. Policejní komisaři si marně lámou hlavu. Na bouřka jsou krátcí. Konec druhé povídky. Tyto příběhy se setkaly u jednou se značným ohlasem. Silván vzpomíná, že po přečtení poslední povídky řekl mu ostřílený kasař Nekuda doslova. Pane osvětový, vy ani nevíte, jaký jste blbec.
A to tehdy, přátelé, v ročnických kruzích už něco znamenalo. Tematika vězeňského života pronikla i do vysokých F. Zcela zvláštní kapitolu tvoří 7 rozverných aktovek určených pro vězeňské a chudnické soubory. Jsou to Doživotí, Pilník Mazanci, Bezruký kapsá, Ladovka, Doderná v kartouzích, Karanténa a Veselé mříže. Za zmínku snad ještě stojí, že aktovka Ladovka vyhrála 2x Pistelu Špilbér. Děkuji za pozornost a předám slovo doktoru Bencovi. Vážení přátelé, mým úkolem je zhodnotit Timmermanův přínos do filmové tvorby s kriminální tématikou. Protože je však těžké nezmínit se přitom o jeho vkladu do filmového umění vůbec, odbočím na okamžik k otázkám obecnější. O švédském spisovateli Augustu Strindbergovi se dočteme, že byl přistižen, jak vypukuje kous dýmky do umyvadla s vodou, zkouše je, zda touto cestou nevznikne zlato. A my si říkáme, hle, jak podivínský nápad se zrodil v tak geniálním mozku. Podle mého soudu by však bylo správnější říci, byl to Strindberg, kdo experimentálně zjistil, že vypouštěním tabákového dýmu do vody zlato nevznikne. Někdo to totiž vyzkoušet musel. Někdo musel slepou uličku lidského poznání ohledat a oznámit světu, tudy ne, přátelé. Dá se říci, že pravým pionýrem slepých kuliček byl Jára Timmermans. Ale takhle v oblasti filmu to platí teďka totálně. Je však pozoruhodné, že i v této sféře předběhl svou dobu. Když v roce 1883, tedy celých 12 let před otevřením prvního kina Bratří Lumière v Paříži, píše Timmerman dopis francouzskému geologu a paleontologu Barangovi a navrhuje mu, aby spolu založili Barangov. Projektu však sešlo. Když Timmerman po letech spatřil ve Vídni první němé filmy, byl unesen. I hned navázal přátelství s Mojmírem Prídou, půdoznalcem, který z nejrůznějších součástí nalezených na půdách sestrojil promítací přístroj. Spolu pak založili ve vídeňském prátru kultury a oddechu promítací společnost Prklický, neboť Frida byl mimo jiné básníkovým bratrancem. Současný stav kinematografie je neuspokojivý, konstatuje záhy Timmerman kinolog. Především ho esteticky urážilo střídání němých scén dialogických titulcí. To, co promítáme, je basta, řekl jednoho dne v návalu podrážděnosti Frídovi. Vyber si buď obrázky, nebo titulky. Frída byl pro obrázky, zatímco Timmerman zvolil titulky. Oba přátelé se rozešli ve zlém a společnou filmotéku si rozdělili tak, že Timmerman vystříhal z filmů všechna okénka z titulky a Frídovi ponechal zbytek. V prátru tak vznikla dvě svérázná kina. Frída brzy zkrachoval. Publikum se v její bez titulků nedokázalo orientovat. Jinak se vedlo kinematografu Jara Timmermana. Abychom situaci pochopili, předvedeme si několik ukázek Timmermanova originálního repertoáru. Zácný snímek nazvaný Neodbitný detektiv se bohužel dochoval pouze ve scénáři a já bych proto poprosil kolegu Svěráka, Skotka mladšího a Reitingera, aby ho přečetli se mnou. Ano, já vám budu ukazovat, kdy budete číst. Volali jste mě, prosím, pan Svěrák. Tady to? Ano. Dceru. Ano. Ne. Druhého dne. Volali jste mě, prosím? Ne. Dny plynuly. Volali jste mě, prosím? Ne. Po letech. Ne. Ne.
nechte mě, prosím, ne. Děkuji vám, pánové. Tady je napsáno stranou stojící individu. Obecenstvo přijímalo Cimrmanovy filmy se smíšenými pocity. Titulky byly vystřeženy převážně z českých kopií, a tak si v Cimrmanově vídeňském biografu přišla na své především česká menšina, vděčná za každé české slovo víc, než za český obrázek. Ale Cimrman se z finančních důvodů nemohl dovolit zakázat přístup německým mluvícím divákům. V publiku vznikaly během promítání ostré spory. Němečtí diváci nerozumějí se zvolat ničemu, kazili Čechům radost tím, že se na smutných místech smáli a na veselých zlovolně plakali. Není divu, že při těchto národnostních třenicích vznikl požár, který znamenal nejen zánik Cimrmanovy dřevěné boudy v Prátru, ale i konec jeho filmových snah vůbec. Cimrmanovi se podařilo vynést z plamenů jediné dílo. Je to kriminální horor nazvaný Těla by ženicha mladého s kučeravými vlasy. A ten si ní promítneme. Sokolského přeborníka na Bradle a Hrazdě a doktora Hugo Myslíka,
proslulého polabského veterináře. Dá se říci, že Trakta je tělem kašperský a duší myslí. Doby se nakladateli Hlíkovi Cimrman vzpomíná, že původně měl být před obrazem Trakty pouze kašperský. Záhy však autor poznal, že kašperský je výjimkou z pravidla ve zdravém těle zdravý duch. Příroda, jako by v něho všechno spotřebovala jen na tělo. Když po 10 letech úspěšné činnosti v Sokole nepamatoval si tento borec ani číslo své skřínky všechny a neustále se převlékal do cvičebních úborů jiných bratrů a sester. Doktor Myslík byl pravým opakem Kašperského. Jeho zdravý duch, který vynalezl elektrický ohradník a plnotučné mléko, sídlil v těle promodaném snad všemi existujícími nemocemi. Myslík onemocněl dokonce i anaserpentní spinózou, to je nadměrnou kučeravostí vlny, která jinak napadá jenom ovce. Spojením nejlepší vlastností ovou vzniká tedy monumentální inspektor Trakta, tento James Bond z počátku 20. století. Sokolských prvků najdeme v jeho chování hojnost. Tak v románu Stín v Maštali dopadne Trakta vraha tak, že ukryt ve žlabu pod falešným senem se v rozhodující chvíli během závěsu podkolení ocitá na živřiná a dostihne pachatele skokem přes zděšeného koně na dél. Okénka selských světnic proskakuje Trakta zásadní skrčkou, široká okna vesnických boháčů odbočkou vpravo. Často zmate Trakta soupeře tím, že se k němu blíží ve stoji o napjatých pažích. Takže zločinec ho má v první chvíli za odraz ve vodě a střílí vysoko na ně. Konečně představu o výjimečných schopnostech Cimrmanova detektiva Trakty vám nejlépe dokreslí hra Vražda v saloním kuple, kterou uvidíte po přestávce. Ke hře samé je tolik. Jedna z jejich postav má hovořit maďarsky. Cimrman však tento jazyk neovládal, slovník neměl, při psaní měl k dispozici pouze jídelní lístek hotelu Petersy a jízdní řád uvedlí železnic. Prosíme proto diváky, kteří maďarsky umějí, aby tento nedostatek omluvili. Dále se nám stává, že diváci nepoznají, kdy tato hra končí. Vystávají lidi v sedadle a mnohdy ani nezatleskají. Aby k tomu nedošlo, prozradím vám konec celé detektivky. Inspektor Trakta řekne, bude to taková pěkná tečka za tím naším případem. Opakuji, bude to taková pěkná tečka za tím naším případem. Děkuji. Takhle dlouhý tunel je jako stvořený pro vraždu. Nevím, pánové, jestli to způsobuje mé povolání, ale někdy vám se mi zdá, jako bych vraždy přímo přitahoval. Ještě se mi například nestalo, že bych cestoval ve vlaku, kde by k nějaké alespoň menší nedošlo. Co pak to stále píšete, pane továrníku, Jirhantle? Závěr. Je dobré být připraven na vše.
Věřte, není nic trapnějšího, než když mě přivolají k mrtvole, která po sobě nezanechala závěr. To bych jiný radši zabil. Co mrtvému, to může hej, ale co já, když mám vyšetřovat a do toho se příbuzní tahaj o svršní. Už hente šárom pete fipiakula šámon. Dobrý den, pánové. Dobrý den. V tunelu něco nestalo, všechno eremy. Za 10 minut dorazíme Istanbul. Ve stanici vlak brzdí pouze 15 minut. Stevarde, v Istanbulu se bude po mně schánět jistý mladý muž. Je to policejní praktikant Hlaváček. Zaveďte ho, prosím, do našeho kupé. Prosím, pane. Hlaváček, pánové, píše diplomní práci o vlakové kriminalistice. Musel jsem o kudáka vyštvat z Prahy až sem. Jindy než ve vlaku, mi na něho bohužel nezbývá čas. A propos, stevarde, nemáte tam něco proti bolesti zubů? Tady pana továrníka Bierhansla to celou cestu sužuje. Prosím, pane, něco přinesu, pane. Ale to snad už ani nestojí za to. No. Pozorujete krajinu, pane inspektore? Právě si říkám, jak je to krásné. Políčka obdělána, úruda sklizena, je to hospodářství, inu Turecko. Tamhle stojí ten s těmi uhry, ale ne ten uhrovatý, ten mezi těmi Maďary. Pánové, teď vám představím svého možná nejnadanějšího žáka. Dobrý den. Novidát ho máme. Seznámte se, pánové, to je policejní praktikant Hlaváček, pan továrník Majer. Majer, Hlaváček. Pan továrník Bierhansl. Hlaváček, Bierhansl. Tak co, chlapče, jakou jste měl cestu? Ale, pane inspektore, v Segedu... Tak necháme zbytečných řečí. Dáme se rovnou do díla. Jak pak jste daleko s tou diplomní prací? Hned, pane inspektore, ale jestli dovolíte, mám vám vyřídit vzkaz od policejního prezidenta Istanbulu. Když se dozvěděl, že se s vámi setkám, prosil mě, abych vás požádal o radu. No tak budu-li na to stačit? Pane inspektore, a kdo jiný? V Evropě? Ano, tak to. No, je to pravda. Tak pojď běží. Víte, pan policejní prezident říkal, že byste věci nerad... Hlaváčku, jako budoucí kriminalista byste měl vědět, že neříkáme věc, ale zásadně případ. No. Tak říkal, že by z toho případu nerad dělal případ. Dobře, no, tak, istanbulská policie měla políčeno na jednoho pašeráka opia. Ten měl přijít do jednoho lokálu a u číšníka se ohlásit heslem Dardaneli, Dardaneli. Nakonec přišel velmi podezřelý muž, nechal si zavolat číšníka a řekl mu pozor, pozor, a tak ho sebrali. A co by chtěli vědět? Chtěli by vědět, pane inspektore, jestli je to ten pašerák, nebo ne? Aha, to je tedy velice, velice zajímavý případ. Na ten budu muset použít své metody usilovných dřepů. Takhle vyřešíte složité případy, pane inspektore. To inspektor Klečka, ten vždycky při přemýšlení strčil ruku do malty. Jak dostal případ, rozdělal maltu, strčil do ní ruku a věděl. Než zatuhne, musím tomu přijít na kloub. Nevím, jak uvažují ostatní detektivové, ale na mou metodu usilovných dřepů doplatila už slušná řádka zločinců. Naposledy 7násobný vrah Tobiáš Kobliha. Kobliha? Já měl za to, že ho dostal Flyhans. Toho jste tedy odhalil vy? No jistě, ve Vídni na rohu Maria Elfrštnáse a Mozart Gasse. Dostal jsem ho tenkrát až na 57. dřep. Ten mi dal zabrat, cíčák. Ale tohle bude hned, to je. Ne, možná, že taky ne. A mám to. Ne. Zadržený, pánové, je pašerák, kterému v bandě přezdívají
Popleta. Bravo. No tohle, pane inspektor. Ale jak jste na to mohl přijít? Jak? Velice jednoduše. Podívejte se, pánové. Přijde-li někdo do lokálu a zavolá si vrchního jezbruto, aby mu řekl nějaké pozor, pozor, pak je pouze jediná možnost. Totiž, že bylo řečeno heslo. Poněvadž však správné heslo mělo znít na váčku. Dardaneli, Dardaneli. Znamená to, že bylo zřejmě, zkuste si to někdo, popleteno. Jistě, popleteno. A ten, kdo je popletl, nemohl být nikdo jiný než popleta. Jakmile jsem v úvahách dospěl až sem, byl případ v podstatě vyřešen. Pane inspektore, já tomu rozumím, ano. Ale mám v tom ještě mezery. No, hlaváčku, pojďte se. Naši turečtí policejní kolegové se s tím pozor, pozor, zřejmě přeslechli. Co řekne každý popleta, má-li říci Dardaneli, Dardaneli. Pozor, pozor. Vždycky vám řekne pospor, pospor. Bravo. Oj, denta aparátor. Já jdu zamrkat na váš zub, pane továrníku. Otevřte si na mě hubu, prosím. Oj, fuj, vároš. Tak, prosím, flusněte, prosím. Děkuji vám, Sevarde. Povedu si na vás ve své závěti. Ereč, pikloš, neméči, huňář cepeň, kámoš. Je to velice hodný člověk. Odkážu mu závěti svého jezdeckého koně. Myslíte, že bude rád? No, to zcela jistě potěší. Zvláště je máli stát. Káje není třeba. Kůně houpací. Ovšem, na vašem místě, pane továrníku, bych to tam napsal raději hned. Víte, člověk nikdy neví. Stalo se mi například, že mě Lord Snackbar požádal o svědecký podpis na svou poslední vůli. Závěť byla tenkrát napsána a zbývalo jen jí podepsat. A tu vstoupil sluha, který nesl na tácu čaj. Vzpomínám si, že Lord Snackbar tehdy řekl, podepíšeme to až po čaji. Vidíte, a už to nestihl. Podává se čaj, pánové. Bože, jde to rychleji, než jsem čekal. Napište se mi to laskavě, pane policejní inspektore. Mile rád. Děkuji vám. A vy také, pane továrníku Majere. Celé. Ano, celé, i s křesním. Když tak spolu cestujeme, pánové, pověsme si něco o sobě. Začněte třeba vy, pane továrníku Majere. Tak já mám slušně prosperující podnik, který se jmenuje Teplo. Vyrábím prakticky všechno pro zahřátí. Klobouky, kožichy, rum, šamotové cihly. V mé továrně pracuje téměř 12 zaměstnanců. A řídit takový kolos to vyžaduje celého člověka. Takže na mé osobní záliby mi mnoho času nezbývá. Nejvíce tak odovolené, nebo jako teď, během obchodní cesty. Smíme vědět, pane továrníku, co je vaším koníčkem? Dobře. No, souvisí to tak trochu s povoláním zde pana policejního inspektora. Vyšetřování zločinů? Ano, ale ne, že bych vyšetřování sám řídil. Podívím se na něm, abych tak řekl, z druhé strany. Vedu si o tom pečlivé záznamy. Víte, kolika vyšetřování už jsem se zúčastnil? 263. A nejčastěji s inspektorem Klečkou. Jsem jeho nejoblíbenější spolupracovník. Jak dostane inspektor Klečka případ, vezme pouta a řekne, tak a jdem si pro Majera. A jdou si pro mě. Promiňte, jsem to ale neříkal, polil jsem celý stůl a vám snad nohu. No, to nevadí, chlapče. Ale to nic, chlapče. Nechcete si vzít můj čaj? Ne, děkuji, nechci. Ale jen si ho vezměte. Jste opravdu velice naskapený, já vážně nechci. No a co nám povíte vy, pane továrníku Bíhanzle, o sobě, o své práci? No já nevím, pánové, jestli má smysl, abych se tu ještě nějak exponoval. Právě naopak, možná, že k tomu máte poslední příležitost. Už je tady, pánové, slyšeli jste někdy reklamní slogan Bíhanzlova mast na lisinu pas? Já ne. To je můj přípravek pro usnutí vlasů. Nesmyslím
nejlepší dětského druhu na světě. A vývoj takové masti, no, to nebyla snadná záležitost. Těch zkoušek, co jsem provedl, nebyly všechny úspěšné. Na blondiáky to je zajímavá věc. Na blondiáky to působilo výborně. Kdo na to doplatil, byli bruneti. Tak to mě zajímá, jsem totiž bývalý brunet. Brunet se večer namazal a ráno už nebyl brunet. To byly těžké začátky, když se takový holohlavý brunet rozhodl. Nikdy nevíte, pánové, co vám provede. No jeden maďarský houslista, nějaký Béla Puškáš, 3 dny a 3 noci obcházel mou továrnu s kobertkou v ruce. Dodnes vidím tu jeho bílou lebku, jak krouží v měsíční světle zahradou. No a vidíte dneska. Právě se vracím z Turecka a zakázky, které mám v kapse, představují miliony. Dnes už Birhanzova mast nikoho neděsí. To bylo zajímavé, co jste nám tu vyprávěl. Vzpomínám si, že Lord Snackbar, to byl takový velice, velice tichý člověk. Tak to je moc. Za celý život vám promluvil takový 5, no abych mu nepřivděl, 7 slov. A těsně před smrtí, také jako by panedoval, se nám tak rozpovídal, že jsme ho prostě nepoznávali. To už to má taky za sebou, paní, jo. Ani já se nevracím z Turecka s prázdnou. Kolik byste řekli, že tam na přes rok dodám pezů? 10 000? Uberte. 5 000? Uberte. 4 000? Uberte, nebojte se. 2 000. 800. No, tak tomu říkám obchod. A propo, pane továrníku Birhanzle, já vám můžu posloužit jedním ze svých obchodních hesel. Každý správný frajer, klobouk značky Majer. Hlaváčku? Ano, pane inspektore. Ta bezvládná ruka, co mi spadla do klína, je vaše? Ne, pane inspektore. To je vaše ruka, pane továrníku Majere? Kterou ruku myslíte, pane inspektore? No přece tuhle studenou ruku. Mohu si sáhnout. Prosím. Ne, to není moje ruka. Proboha, pan továrník Birhanzl, proč se nehýbe? Mrtví se zpravidla nehýbají, pane továrníku Majere. Můžete, Šáron, v tunelu něco nestalo, všechno erémy, zub svině pana továrníka nebolí. Pana továrníka Birhanzla už nikdy zuby nezabolí. Přikryjte nám ho něčím, stavarde. Pánové, vraha vám v této chvíli ještě představit nemohu. Ale dříve, než náš expres dorazí na nádraží Františka Josefa v Praze, poznáte ho sami. Bude mít totiž na zápěstích tato železa. A začnete vyšetřovat. Tak se do mě puste, pane inspektore. Počkejte, Majere, podezřelíme jste všichni. A záleží pouze na mě, koho si vezmu na paška, ale jako prvního. No ale když se někde něco stane, jsem toho zvykle já, na koho padne hlavní podezření. Jděte si po svých, stevarde. 264. Najděte těžiště a odejděte. Tak se soustřeďte, Majere, a připravte se na to, že se pořádně zapotíte. Takzvaná úvodní věta, že? To inspektor Klečka, ten nemluvil. Ten mě vždycky nejdřív sfackoval a pak se teprve zeptal. Jak se jmenuješ, chlape? Ano, no každý postupujeme v jiném pořadí. Hlaváčku, my mu teď položíme několik základních otázek. Dávejte pozor, jak se to dělá.
Nač byste se ho zeptal nejdřív? Jestli ho zavraždil. Už jste četl mou knihu Zbytečné otázky v kriminalistice? Ne, ještě ne. No, vidíte, a přitom je všude k dostání. Hlaváčku, když se vraha zeptáte, jestli zavražděného zavraždil, vždycky vám odpoví, nezavraždil. Tím jenom zbytečně ztrácíte čas. No, zeptejte se ho schválně, jak to vidíte. Zavraždil jste ho? Nezavraždil. No, podívejte se. A ztráta času, když chvilku počkáme. Je minuta. Dávejte pozor, na co zeptám já. Pane továrníku Majer, co pak tyhle ty vaše fezy? Fezy? No, co je to vlastně fez? To je takový, dalo by se říci, turecký klobouk. Turecký klobouk? Neradnice, neradnice. Na to nám řekne, že nechápe, co mají jeho fezy společného s vraždou pana továrníka Bíranza. Ale já opravdu nechápu, co mají fezy společného s vraždou. Pana továrníka Bíranza. Pana továrníka Bíranza. Doslova, pane inspektore. No tak po dobrém to zřejmě nepůjde, tak na něj zkusíme takzvaný šrapnel. Už jsme probírali šrapnel. Ne. Ne? Tak hlaváčku. Šrapnel musíte vždycky kombinovat s metodou nepřímých otázek. Ptejte se ho. Na co, pane inspektore? To je jedno, na dětství, na mládí, na ženu, prostě těkejte, těkejte. Tak. Dovolte mi, pane továrníku Majere, no, otázku. Hlaváčku, především, žádné zdvořilosti, klidně mu tykejte, víte, koho máte před sebou, z prostého vraha. No dovolte. Tak při nejlepším z prostého podezřelého. Rozumím, tykat a těkat. Tak co, pane továrníku Majere, ženu máš? Ne. A děti také nemáš, pane továrníku? Ne. Nic nemá, pane inspektore. Dá, však on něco bude mít. Co takhle napsat, kdybych se zeptal, pane továrníku, máš? Ne. Kočka máš? Ne. Švagr máš? Ne. Les máš? Kousek lesa má? Má les, pane inspektore, přiznal se! No, tak, tak mě k tomu puste a dávejte dobře pozor, jak se to dělá. Ty, že máš les, Majere? Má? Hovno, Majere, hovno máš! To byl špravdo! Co to s tím udělá, no? Chceš to říct, pane inspektore? Sedí, kouká, nic neříká. Co teď, pane inspektore? Jen strpení, chlapče. Mám položit ještě nějakou otázku. Jen strpení, chlapče, už to bude. Tak, na tenhle tunel jsem čekal. Pomozte mi, hlaváčku, ale velice opatrně. Opatrně. Tak nepřiznáš se, prevíte. Hlaváčku jste vrde, přineste vrkolu zase zpátky. Hlaváčku, vy si teď vezmete tušku a papír, zajdete mi do vedlejšího kupé, zjistíte, kdo tam je a sepíšete takový informativní protokol. Ano, pane inspektore. Tak, milý Majere, já vám to... Ne, paže si ještě nechte volně, ať můžete gestikulovat. Já vám to řeknu rovnou, vy zkrátka nenávidíte čupřinu, tak je to. Vidíte, tak tohle se mi na vyšetřování nejvíc líbí. Člověk by čekal, že se mě zeptáte, jestli jsem nenáviděl tady pana továrníka Bírhanzla. A vy se mě místo toho ptáte na nějakého čupřinu. Zkrátka každý inspektor má své vyšetřovací metody, vidíte. Vzpomínám si, že policejní rada Schläger říkal každému vyšetřovanému Miloši.
To bylo nesnesitelné. Jako inspektor Schirz, ten zase začeným sliboval hory doly. Mě například vzal k mapě a řekl, když se přiznáte, majere, můžete si vybrat Krkonoše, Beskydy, Příbram, Jáchymo, nebo inspektor Klečka. Podívejte se, majere, je to zajímavé, co to povídáte, ale pan továrník Výhancel nám tu valem stydne a my jsme s výslechem prakticky nepokročili. Co kdybyste raději odpovídal pouze na mé otázky? Dobře, tak toho čupřinu, jak jste se na něj ptal, neznám. Dobře, řeknu vám to tedy jinak. Vám se, majere, při pohledu na tyhle ty, na husté vlasy... No, copak. Dělá špatně, vidíte? No, na husté ano. Výranzlova mast na Majera past. Když bude jít totiž Turek na hlavě dostatečně hustý porost, nepůjdou na odbyt tyhle ty vaše fezy. Obyčejný, špinavý, konkurenční boj. Styďte se, Majere, styďte se, Majere, styďte se, Majere! Řeknu vám, pane inspektore, to je požitek dostat se vám do drápu. Hotovo, pane inspektore. No? Ve vedlejším kupé cestují dvě osoby. Ano. Jeden mnich a jedna... No, tak řekl prostitutka, že? Co je na tom? I s takovými lidmi musí policista pracovat. Sepsal jste s nimi protokol? Sepsal. Tak ho přešijte. Ano. Mám to přečíst tak, jak jsem to zapsal. Samozřejmě, jak jinak byste to chtěl číst. Ale já jsem to zapsal tak, jak to říkala. Pořád půjčtěte. Tak, vyšetřující. Já jsem se v protokole označil jako vyšetřující. No, dobře. Vyšetřující. Jak se jmenujete? Já jsem si myslel, že by bylo dobře se hned na začátek zeptat. No jistě, co vám odpověděla. Ty jsi nějaký zvědavej, hele. Jak to se mnou hovoříte, no? Ne, co říkala ona mě? Musíte vyjadřovat jednoznačně. Nejdřív mi řekni, jak se jmenuješ ty. To taky říkala ona. Dobře. Vyšetřující. Jindřich Hlaváček. Vyšetřovaná. Pojď blíž, Jindro. Jestli pak už se holíš. Vyšetřující holí. Vyšetřovaná. Kolik pak je ti let, Jindro? Vyšetřující 21. No výborně, Hlaváčku. Takže vaše personálie už by to měli. Kdyby nám tak něco chtěla říct vyšetřovaná. Vyšetřovaná. Podívej se, jestli ten fráter spí. Vyšetřující spí. On totiž spal, pane inspektore, takže s ním jsem ten protokol nezapsal. Vyšetřovaná. Co si to pořád píšeš, Mourku? No, Mourku, vidím, že jste velice brzo zpřátelili. To bylo hned, pane inspektore. Ona je Vilma taková veselá. Vilma? A co pak vám ještě ta Vilma říkala? My už jsme si pak jenom tak povídali. Říkala, že její první muž byl brunet a že přes noc přišel o všechny vlasy. No a ona mu pak utekla s jiným. Konečně něco poslednějšího. Doufám, že jsi si tohleto pečlivě zaznamenal. Nezaznamenal, pane inspektore. Ona mi totiž Vilma vzala tušku. Ona vám vyšetřovaná během výslechu odcizila tušku. Hodila si ji do výstřihu. Prosím vás, Hlaváčku, to jste se jí ani nezeptal, s kým to utekla a tak podobně. Zeptal? No. S nějakým majerem. No prosím, ale... Pokorný, Bílek, Maláč, Vankmajer, máme tisíce jmén a ona musí utéct zrovna s Majerem. To se na to podívejte, Maláčku, nic vám to neříká?
Ne. Babče, musíte alespoň minimálně spolupracovat, podívejte se, jinak jste se jezdil zbytečně. Dávajte pozor. Maďarský huslista Béla Puškáš 3 dny a 3 noci obcházel továrnu s flobertkou a s holou hlavou. Neslyšel jste to náhodou už někdy? Ano, to přece říkal tady pan továrník Bírhancl, když se nám před smrtí tak rozpovídal. Je to dost. To by ovšem, pánové, znamenalo, že ta žena od vedle je Vilma Puškášová. A ve vší pochybnost. Potom jsem ale ten Majer skutečně já. No, vidíte, Majere, takhle se mi líbíte. Ale vždyť já jsem tentokrát podezřelý právem. To se mi ještě nestalo. To si musím zapsat. Takže v našem vlaku, Hlaváčku, se nám sjeli 3 osoby, které spojuje jediná věc. Mast pro housnutí vlasů. Je to zavražděný Bírhancl, který mast vyráběl, dál žena z vedlejšího kupé, které mast zohyzdila muže, a konečně náš pan továrník Majer, jemuž táž mast vrhla tuto ženu do náruč. Jed byl podán zřejmě v čaji. Stevan roznáší čaj. Hlaváček zvrhne svůj šálek. Továrník Bírhancl mu nabízí svůj. Hlaváček nechce. Továrník Bírhancl mu znovu navízí svůj. Hlaváček nechce. Poslyšte, Jindřicho, proč pak byste vlastně tak vehementně odmítal ten Bírhanclův čaj? No to vám ani nepovím, pane inspektore. Ale to mi povíte, to mi pěkně povíte. Pane továrníku, Majere, nechte si na chvíli pohovořit vedle s paní Puškášovou. To myslíte vážně, pane inspektore? No proč ne? Vy skutečně necháte podezřelého, aby se domlouval s druhým podezřelým. Jistě. To by inspektor Klečka nikdy nedovolil. Vidíte se, Majere, víte, co mi může celý ten váš inspektor Klečka? Šrapnel! Váš inspektor Klečka mi může jedině závidět, že v mém vyčesovacím systému nehrají takové věci žádnou roli. Běžte se. Prosím, jak si přejete? Tak, sedni si do měkkého, Jindro. Do mého měkkého. Můžu ti také říkat, Jindro. Jistě, pane inspektore. Vezmi si cukr, Jindro. Ne, děkuji. Ale jen si ne. Ne, děkuji. Ale tak, Hergot, chlape, nezlob mě. Když je tady ten cukr jednou na stole, tak si ho vemu. Tak děkuji. Málo kdy bývá ve vagónech cukr. Ale když už to jednou je, tak si ho vem. Kdyby to nebyl, tak ti ho nenabízím. Kdyby byl blázen. A udělej si pohodlí, papře. Udělej si pohodlí. Už ho mám, pane inspektore. Víš co, Jindro. Klidně si dej třeba nohy na stůl, ať máš pohodlí. Takhle je to dobré, pane inspektore. Tak Hergot, chlape, uděláš si to pohodlí nebo ne? No. Čím pak byl tam otec, Jindro? Otec byl truhlázen. Piliny. Poctivé řemeslo. Také jsem chtěl být truhlář, představte si to. Jo? No jo. A co paní matka? Matka byla pradlena. Mydliny. Poctivé řemeslo. Také jsem chtěl být pradlena. Rodiče se o tebe starali, nohy si mohly uběhat. A co ty, Jindro? No co myslíš, co by ti asi páni rodiče řekli, kdyby přistoupili do našeho vlaku a takhle tě tu viděli, jak tady sedíš, jak se tady páníček válí, nohy na stole, sedni si aspoň pořádně, když s tebou hovořím. Ale pane inspektore, ty sám jste chtěl, aby... Víš co, já jsem chtěl, aby jsi řekl, proč si odmítal ten Bírhanclův čaj? Neměl jsem na něj chuť. Zabírá. Syn pradleny a zabírá. Tak co, víš, já pro něj daleko nejdu. Pane inspektore, já jsem tady pana továrníka Bírhancla ani neznal. Proč bych ho zrovna já měl vraždit? A potom aspiruji na službu u vás, v policejním sboru? Právě proto, Hlaváčku, právě proto. Vy jste totiž potřeboval případ pro tu vyzernou diplomovou práci. A nezastavil jste se před ničím.
den, když bude materiál. Chtěl jste vidět inspektora takto při práci, tak mě tady uvidíte. Ale jestli si myslíte, že na mě budete jenom koukat a sem tam se pošťouráte v nose, tak to se mýlíte. Teď zavolejte toho stevarde. Stevarde. No, musíte nahlás, takhle vám nikdo nepřijde. Stevarde. Pěkně ostře policejně. Stevarde. Stevarde. No prosím, a už je tady. Stevarde, přicházíte jako na zavolání. Mohu vám být nějak prospěchářský, pane inspektor? Zde se posaďte, kolega Laváček s vámi provede předběžný výslech. Teď ukažte, čemu jste se u mě naučil. Chcete cukr? Děkuji, ve službě necukruji. Nechcete si dát nohy na stůl? Toto nohy nebo toto nohy? Toto nohy. Aha, tak toto mi na stůl nedává. To by bylo jaksi Ferenc Vároš. Čím byl tvůj otec? Otec rodí nebo matka rodí? Matka rodí. Tak otec byl obchodník prasaty. Prasaty. Štětiny, štětiny, štětiny. Poctivé řemeslo. Také jsem chtěl být obchodník prasaty. A tvoje matka? Matka byla běhna. Poctivé řemeslo. Také jsem... Nohy si mohla uběhat. Starali se o tebe a ty tu teď takhle... Sedíš jen se na sebe, podívej, jak se tu páníček válí. Nohy na zemi. Les máš? Les já? Pane inspektore, mám nasadit šrapnel. No, tak si ho zkuste. No, dobře. Co to? Aha, půjdete rovně a pak vpravo. Stevard je naprosto mimo podezření. A to se řeklo, Hlaváčku, vy jste zkrátka machr. To je radost vidět vás při práci. Něco, jděte radši vedle dokončit výslech s tou dámou. A řekněte jí, ať vám laskavě vrátí tušku, je erární. Rád. Stevarde, v jakém pořadí, rozumíte slovu pořadí, jste roznášel šálky z třeba? Já ukážu. Jdu. Vyservisuju celý podnos na stůl a pak se jdu. Každej vezme, co chce, já jsem jen donašeč. Takže vy jste vůbec nemohl ovlivnit, kdo z kterého šálku my budeme pít. Tak to bylo, pan. Co si přejete, pane inspektore? Jak to myslíte? No byl jsem vedle v kupé a přišel váš pan policejní praktikant, že prý se mnou potřebujete mluvit. Co je liška? Totiž chce hledat tušku. A co vy, majere, jak se pochodil? Je to Vilma Puškášová. Trochu zestárla, ale stále šaramantní. Ani se nedivím, že jsem tenkrát zahořel. Ach, Vilmo, Vilmo. No, když už jsme u toho, majere, znal byste muže paní Puškášové? Zběžně. No počkejte, jak to mám rozumět zběžně? Tak vždycky, když se vrátil, tak jsem radši běžel. A všiml jste si, jak vypadal cestou? Letmo. Teď vážně, majere, mohl byste mi ho alespoň nějak částečně popsat? Tak nebylo na něm nic nápadného. Nějaký detail. Snad až na tu jeho holou hlavu, no? Vždycky, když si sundal klobouk, jako by se v místnosti náhle rozjasnilo. Mám několik důležitých informací, pane inspektore. Rychle. Vilma
je podle všeho velmi zámožná. Má asi nějaká stáda. Stáda? Neustále mě žádala, abych se stal jejím pastevcem. To neberte, hlaváčko. Na to se nehodíte. A jak to vypadá s tou tuškou? Už ji máte? Nemohli jsme ji najít, pane inspektore. Ale všechno jsem si zapamatoval. Vilma říkala, že když od nás Stewart odcházel se zubní vrtačkou, řekl prý, ereč pikloš neméči, huňár z cépeň kámoš, což prý přeloženo do češtiny znamená piš holoubku piš, brzo z cépeníš. Vilma říkala, že by vám to mohlo pomoci při vyšetřování. Což to znamená piš holoubku piš, brzo z cépeníš. No vzpomeňte si, pane inspektore, těsně předtím řekl tady nebožtík pan Bierhansl, děkuji vám, Stewarde, vzpomenu si na vás ve své závěti. A na to řekl Stewart, piš holoubku, piš, brzo zcepeníš. Brzo zcepeníš, no výborně, hlaváčku. Víte, že jste mě příjemně překvapil, chlape, poprvé. Děkuji, kolego. Co vy na to, Stewarde? Ta žena lži, jak když stiskne. No to my si můžeme lehce ověřit svědectvím toho Františkána z vedlejšího kupé. Doufám, že už nespí. Nespí, koukal. A zase tunel. Za moment budeme prstit v Kolíně. Dá mi pan inspektor dovolenou, abych mohl zamknout záchod. Proč? No, nebo mi tam cestovatelé ve stanici nalezou a když vlak rozjede, zůstanou mezi kolejemi šrapnely. No, tak běžte. A pošlete nám se toho mnicha, že ano, s tím potřebuji hovořit. Tak pánové, zanedlouho zastaví náš expres na nádraží Františka Josefa. Komu pak já ta svá želízka asi nasadím? Co myslí Majer? Ne, pane inspektore, vím to od začátku. Ano, a co myslí hlaváček? Vilma je nevinná, pane inspektore. Zas Bůh Kristus. Posaďte se s boží muži. Chci se vás zeptat jenom na pár maličkostí. Já nic nevím, pánové. My, Františkové, my furt jen modlíme. Stewart je nevinen. Na vlastní uši jsem slyšel, že nikdy neřekl reč pikloš, neméči huňarce, peňkámo. Slyšel jste to, hlaváčku? Je mi líto, ale svědectví tohoto zbožného muže vás právě usvědčilo. Jenom ještě maličkost. Poslechněte, čemu pak vy, mniši, potřebujete takovéto kleště? Kleště? Když za mnou přijde do kostela ovce s odpustkem, tak jí ho štípnu. To zní celkem věrohodně. A čemu pak vy, mniši, potřebujete takovéto téměř stevardské čepice? My, Františkové, jsme všichni stevardi. Stevardi boží. No víte, nesmíte mi to být za zlé, otče. Otec rodí nebo matka rodí? Ale... Něco se mi na vás od samého začátku, matka rodí, nezdá. Na první pohled je tu všechno naprosto pořád tvoje, hlaváčku. Všimněte si té malé pyhy pod levým okem. Kde my už jsme takovou pyšku viděli? Hrazdičku, rychle, hrazdičku. Tak, díky. Pane inspektore, vždyť je to Stewa. Nerušte, prosím. Vždyť je to Stewa. Nechte si ty amatérské rady. Ano, to. Ano, ne. Tak kdo to je? Vždyť je to Stewart. Bravo, krásné. Odložte si, Stewarde, a připravte se na to, že se pořádně zavřeme. A hleďme, jako by se nám tu náhle rozjasnilo. To ovšem vrhá na celý případ úplně jiné světlo. Teď nám ještě, Stewarde, ukažte, jak jste servíroval ten čaj. Ani not! Vidíte to, pánové? Co, pane inspektore? Což pak vy to nevidíte? Ne, pane inspektore. Jen mu dát do ruky housle. Skutečně. Hlaváčku, teď už víte, kdo to je? Paganini! Teď je to Puškáš. Maďarský houslista Béla Puškáš. Bývalý manžel mé bývalé milenka. Pomsta po tolika letech. Vy jste toho pana továrníka Bierhansla, ale musel nenávidět Bélo. Čím pak jste ho zavraždil? Arzenem. Kdy jste dal arzen do čaje?
Zavrtal jsem marzen do zubu. Do zubu? To vás nenapadlo, Hlaváčku. Kde to jste, pánové? Blížíme se k nádraží Františkové v Praze a jak jsem slíbil, pachatel je dobaré. Spál jsem jako zabitý. Co jste mi to dal na ten zub, stevarde? Arzen. Znamenitý prostředek. Všiml jste si, Hlaváčku? Mrtvola hovoří. Vy si pak víte, jak takovým případům říkáme my kriminalisté. Hlas ze záhrobí. Ale jděte, máte před sebou klasickou ukázku nezdařeného pokusu o vraždu. Přímo kabinetní kousek. Pan inspektore, mohu dojít pro Vilmu, aby to také viděla? Běžte. To se potrhá. Řeknu vám, stevarde, ta vaše arzenová vložka, to není špatný nápad. Až vy si odsedíte trest, možná, že vás čeká docela slušná kariéra v oblasti dentistiky. Myslíte? Jistě. Tady ji vedu. Mm-hmm. Tak pojď, Vilmo. Nezlobte se, přátelé, ona skoncovala se svým minulým životem a už se zase stydí pánu. Vilmo, neblázni. Pojďte dál, tuškášová, už jsme viděli horší případy. A tohle je Vinohradský tunel. Hlaváčko, už je tu dáma mezi námi? Ano, pane inspektore. Pod mě si dala říct. Tak to bývá. Tak tedy, milá dámo, vážení pánové, když jsme tu tak všichni v jednom kupé, nemá náhodou někdo při sobě housle? Já to jen nemám, pane inspektore. Výborně, škoda, že nemáte ani jeden smyčec. Počkejte, obyčejně sebou tak dva až tři vozívám. Ano, mám tu jeden. Skvělé. Tu máte vélo a hrejte. Víte, když zatčený v tunelu hraje, má policista jistotu, že mu neprchá. A potom, je to taková pěkná tečka, zatím naším případem opakuji. Pěkná